Vítám vás u nádraží Vyšehrad, kde chceme realizovat náš podnikatelský projekt. Z budovy nádraží chceme udělat komunitní centrum, které obohatí kulturní dění přilehlé lokality, ale zároveň poskytnout místo pro trávení volného času studentům kampusu Albertov a taky lidem se zájmem o kulturu. Součástí komunitního centra by bylo jednosálové artové kino, kavárna s občerstvením a také možnost využití studijních a odpočinkových prostorů s klidnou atmosférou. To vše v prvním poschodí nádraží Vyšehrad. Pro přispěvatele máme připravené odměny, počínaje kelímkem s unikátním designem, až po získání sedačky v sále s vlastní jmenovkou a doživotním vstupem zdarma na libovolné promítání. Všem, co přispěli, děkujeme a těšíme se, až náš projekt zrealizujeme. Takže i já vás zdravím a chtěl bych se připojit ke Kaje a Jonášovi za komunitní centrum Vyšehrad a říct, že jsme nic podobného jako naše centrum nenašli a to jsme procestovali doslova desítky a desítky zemí. Takže vás chceme poprosit o váš potenciální příspěvek a předem za případné příspěvky poděkovat. Z New Yorku se loučí Vrňata Jan.